Dobré odpoledne, já jsem Dan. A dneska bych vám tady chtěl předvíst věc, která se jmenuje Nitro, verze 2. Já si nejsem jistý, jestli třeba náhodou si někdo nevybavíte, kdo jste náhodou možná byli loni v lednu na poslední sobotě v Praze v Paralelní Polis. Tam jsem představoval nějakou takovou neúplně hotovou, neúplně stabilní a neúplně dobrou verzi 1 a od té doby jsme to dost posunuli. Honza mi s tím pomáhá více či méně celý ten rok. Snažili jsme se to nějakým způsobem zjednodušit na té základní úrovni tak, aby bylo jednoduché to začít používat. Chytlo vás to, řekli jste si, že to je super, a pak už jste to začali používat a už jste se jako nemohli toho zbavit a museli jste prostě teda jít a naučit se i ty ostatní věci. Nitro je JavaScriptový framework. Já mám JavaScriptový framework je mraky. Nicméně Nitro vzniklo z toho důvodu, že žádný existující JavaScriptový framework, pokud mně je známo, a mě by v tomhle ohledu známo být mělo, není od podlahy postavený tak, aby fungoval, aby oživil celou Nitro aplikaci. Není postavený na kompatibilitu s nějakým návrhem Nitro a jeho podporou pro JavaScriptové funkce, s jeho podporou pro Ajax a podobné věci. Nitro se snaží jakoby jednu věc primárně, a to je to, abychom se pokud možno konečně jako otevřeli jednoho dne oči a uvědomili si, že tady fakt jako už je teda ten rok 2017 a že to není 93 ani prostě 97, ale že máme nějaké technologie, které nám umožňují dělat ten web rychlejší a uživatelsky pohodlnější, přívětivější, svěžnější. A jako jádro tohohle toho všeho je vlastně Ajax. Já jsem ten průzkum letos znova nedělal, ale předpokládám, že by se někdo bylo dost podobný. Loni, když jsem si tu přednášku chystal, tak jsem si projel na nete.org seznam webů, které jsou postavené na nete. A tak nějak namátku z toho, co mi přišlo, že jsou jako věci, které by mohly být jako větší, známější, které nějakým způsobem jsou profláklí, jsem se koukal, jak hodně ten Ajax používají. A zjistil jsem to, že vlastně nepoužívají v podstatě vůbec. Jo? A teď jako, já si jako vlastně říkám proč, jo? Já třeba vlastně jako na jedné straně vím, že já dělám vlastně spíš menší weby, čili chápu, že když někdo píše věc, která je fakt obrovská, tak udělat to zároveň ještě celý prostě Ajaxový a tak, aby to ale bylo progresivní enhancement, neboli aby když ten Ajax nezafunguje, nebo když si uživatel vypne prostě JavaScript nebo cokoliv, tak aby to pořád fungovalo, že to může být docela jako spousta práce, ale krása Nitro je v tom, že právě ne, jo. Já mám nachystaný tady nějaký demíčko, v kterém jako jedna z takových klíčových věcí, které se snažím tím demíčkem ilustrovat, je, že vlastně na té straně serverového kódu pro drtivou většinu věcí, které běžný aplikaci postavený nad Ajaxem a nad Nitro řešíte, v podstatě skoro vůbec nemusíte dělat změny. Že tam maximálně občas přidáte nějakou jako konkrétnější invalidaci snippetu, než kterou děláte při každém requestu, že tam možná pošlete nějaký redirect trošku jinak, a že jinak vesměs jakoby ten backendový kód může zůstat úplně vlastně skoro stejný a frontendový kód, pokud si nevymyslíte nějaký úplně fancy věci, které chcete jako který už jako nejde zapnout prostě jedním nějakým data atributem, tak ten frontendový kód vlastně jako taky není moc jako náročný, jo, že vlastně ve většině případů je to buď vysloveně data atribut, který něco zapnu a ono to funguje samo, a nebo je to pár řádků kódu, který inicializují nějakou prostě knihovničku trošku podrobnějíc a zase to pak funguje dost samo. Já jsem si jakoby říkal, že bych chtěl, aby tato moje přednáška nebyla moc jako o mém kecání okolo, ale abych vám jako právě co nejvíc ukazoval fakt jako kód. Jo, minule to bylo opravdu takový, že jsem hodně jako tady klápusil a Jenom zapni si na... Už se zdá, že to jede.
No, čili tohle, co teďka tady před sebou vidíte, je nějaký jakože demo blok. Demo, protože to samozřejmě jako v hrozně moc věcech, které byste normálně dotahovali, dotažený není. Například ten blok nemá něco, jako že by se přihlásil nějaký administrátor a pak až tam viděl tlačítka typu přidej post nebo uprav post. A že to je prostě celý tak nějak jako spláclý, protože to, že tam někde možná zatím je nějaký model, pro tuto situaci není vůbec důležitý. Ostatně, když se potom podíváme do kódu, tak já jsem veškerou nějakou doménovou logiku, která by se měla jít na serveru, prostě zabalil někam do nějaký třídy bokem a v každý jako akci, která se někde děje, se z ní volá jedna nějaká specifická metoda, která v té akci zařídí to, co by se mělo stát v modelu. A jestli vy si svoji doménovou logiku napíšete jakkoliv, když to budete dělat, to už jako není důležité. Podstatné je to, že ta doménová logika tam není ten jako fokus. Takže máme nějaký úplně jednoduchý blok, který má prostě posty, posty mají tagy a mají komentáře. Což by asi vlastně víceméně mělo být dost jasný, jak asi nějak vypadá. Post má titulek, optional fotku a text, komentář má jméno, e-mail, content a tag má prostě jméno a nějaký M2N vazbu na ty posty. No a teďka vlastně tohleto demíčko, který tady vám dneska jako budu prezentovat, je pojatý tak, že je to prostě malý gitový repozitář, který já ještě doufám dneska večer navěsím na GitHub. Já jsem na tom dělal prostě jako do 5 do rána dneska v noci, tak některé věci se úplně nestihly. A vlastně krok po kroku ho budeme oživovat a předávat tam vlastně jakoby funkce, které jsou vestavěné v Nitru. Nebudem se zabývat moc jako JavaScriptovým kódem, to, co se vám snažím ukázat, jsou ty věci, které ve většině případů se fakt inicializují maximálně fakt třeba nějakým data atributem a jsou prostě v nějakých logických celcích oddělený do komitů, takže když byste si to třeba chtěli projet, tak potom prostě si klonujete to repo a můžete si prostě checkoutovat postupně ty jednotlivé komity a každý ten komit funguje kompletně. S nějakýma hvězdičkama, že jo, a poznámkama pod čarou, jako proč třeba tam něco není úplně dotažený, co se třeba potom stane v dalším komitu. V tenhle moment, já jsem dneska v noci releasenul oficiální verzi Nitra 2. Já tady jsem offline, takže vám neukážu web, ale znamená to, že na webu už jsou stahnutelné balíčky, znamená to, že v Bauru je správná verze, že v NPMu je správná verze, na webu je custom builder, ale jestli jste někdo měli zkušenost s nějakým jQuery UI nebo s něčím, kde jste si naklikávali jednotlivé komponenty, které chcete v tom svém balíčku mít. A a teď jsem zase odbočil někam a ztratil jsem myšlenku. Ale jo, to jsem totiž se k tomu chtěl dostat, že ta jedna věc, která se úplně nestihla, je dokumentace. Sorry, jako. My jsme s Honzou začali pracovat na cookbooku, který by měl vlastně v zásadě trošku dělat něco podobného, jako dělá to demičko, který tady mám, s tím, že to tam bude trošku líp vysvětlený, plus případně samozřejmě odkaz na dokumentaci. A ten cookbook, doufám, že aspoň tu základní část budeme mít hotovou během pár dní a ta se pak samozřejmě objeví. Plus na GitHubu je nějaká wiki, ale ta je dost neaktuální na ohledech. Ale pro ty základní věci, pokud byste si řekli, že byste si s tím někdy na nějakým malým projektu třeba chtěli v nejbližších dnech zablbnout, tak vlastně jako vy vystačíte buď jenom s tím demíčkem klidně i, anebo teda případně v následujících pár dnech s tím cookbookem, který prostě bude normálně jakoby jednak ta nějaká čtecí část, kde si něco přečtete, možná to bude trochu vtipný a trochu se zasmějete, a vedle toho bude live, přímo to, co v textové části je popsaný, ukázaný na reálném kódu, který tam bude oživený a rozchozený. No, ale jak teda remíčko? Takže začínám tady na nějaký úplně první revizi, která je Base Project. Je to postavený normálně na template Nete Web Project, takže tam vlastně jakoby není nic moc jako překvapivého. Vlastně jsou tady nějaký CSSK, to na Bootstrapu teda, JavaScripty v tenhle moment nejsou žádný, protože tam není moc jakoby co s nima řešit, nějaký fonty. A v aplikační straně je nějaký teda model, což
nás vůbec nemusí zajímat, jak vevnitř vypadá. A pak jsou tady prostě v zásadě dva něčím podstatní prezentry, což je ten homepage prezentr, kde je prostě nějaký, nějaký, nevím, jak ten kód chcete velký, aby byl čitelný. Ale v homepage prezentru je prostě jenom nějaký vyrenderování, lejte spoustu. A pak je postprezentr, kde je nějaká logika prostě pro zobrazení detailu postu, smazání postu, pro vyrenderování formuláře pro jeho úpravy a ten formulář samotný. Jo, pak samozřejmě nějaké továrničky prostě pro zobrazení komponent na komentáře a na tagy. Vlastně pro někoho, kdo píše nete aplikace, tady vlastně asi není nic, co řešit, že jo. Jo, úplně jednoduchý akce, úplně jednoduchý formulář, který vlastně jakoby nedělá nic, co by bylo překvapivý, nebo asi bylo potřeba vysvětlit. A pak vlastně jako tady mám teda nějaký, nějakou funkční verzi toho blogu, můžu tam přidat komentář, zachová se to tak, jak čekám, tady se přidá komentář, nějaká message a je to hotový. Tady je nějaký formulář na úpravu toho postu, případně vytvoření novýho. No a když bych teďka chtěl tohleto celé vlastně udělat Ajaxový, tak udělám tady ten krok, checkout revision, a ten checkout, tam ještě když potom byste si jakoby to demíčko projížděli, tak je tam nějaký rýdničko, který v každém tom checkoutu tam přibude, co se v tom checkoutu, no, v tom komitu vlastně jako teda děje. Jo. První krok toho, aby jsme oživili nějakou aplikaci, která je postavená na Nitru, je, že si seženeme někde Nitro. Jakmile začnete psát cokoliv složitějšího, asi bude nejpraktičtější, abyste si stáhli, abyste si nainstalovali NPM-ko, abyste si Nitro stáhli přes NPM-ko, abyste si napsali nějaký grant file nebo gulp file nebo něco takového a buildovali si to sami. Ale pro základní věci tohle nutně není potřeba, protože základní věc je základní build Nitra a k tomu případně nějaký váš třeba style sheet, což buď můžete do té templatey dát ručně rovnou, stáhnout hotový build Nitra prostě z webu, anebo si ten build udělat custom přímo zase na tom webovém builderu a zapakovat si ty svoje věci do toho. Možná vlastně jsem to možná jako časem chtěl ukázat. Řekněme, prosím tě, jaká je tady nějaká Honzo Wi-Fi, kterou můžu použít. Se jmenuje... Sál Mitrovský. Mitrovský free? Ne, Sál Mitrovský. Konferenc Sál Mitrovský. Coworking Conference. A heslo 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. No, pro účel tohoto demíčka já jsem záměrně jakoby, vůbec neřešil situace, kdy si budete chtít buildit Nitro sami. To samozřejmě lze, je to preferovaná cesta, jak to dělat a jak se to dělá, se můžete dozvědět z dokumentace. Časem. Nicméně je to jakoby easy, je prostě nějaký plugin do Galpu, je plugin do Grantu, tomu řeknete, jaký Nitro balíčky chcete a jaký k ním chcete připojit svoje soubory, a maximálně přidáte nějaký jako options prostě pro Bootstrap a vyjede vám z toho prostě zapakovaný jedno CSS a jeden JavaScript a je to hotový. No, tak pro účel demíčka úplně stejný CSS a JavaScript, jaký by vám byl, kdybyste si to Nitro buildovali sami, si stáhnete z toho webu, přidáte ho do layoutové šablony, což je tady ten moment. Tohle to je dost malý, asi na to moc nevidíte, že jo? Já si nejsem jistý, že mi tady, no tady mi nepůjde udělat zoom. Ale zkusím dát presentation mode. Myslíš, že půjde i v diffu? Já si myslím, že když kvůli čím jiným by existoval. A ten kvůli čím jiným je? Taky jo, ale tak ono zmizí i spousta jiných věcí. Tak nic. Ono zmizí všechno.
No nicméně, v tom layoutu se vlastně jakoby změnilo jenom to, že jsem místo přelinkování na tvrdo bootstrapu a nějakého style sheetu, který mám v té aplikaci navíc, přelinkoval style sheet s nitrem, do kterého ten bootstrap už je zabalený, přes ten builder, který je na webu, a JavaScript skompilovaný s nitrem. Tady docela bych nějakým způsobem upozornil na tyhle dva atributy, Async a Defer. Nitro se snaží být progresivní enhancement všude, což znamená, že ten web, který píšete, by ideálně měl fungovat, i když se Nitro vůbec nenačte. A proto vy můžete ten web, můžete to Nitro načítat asynchronně, a v momentě, kdy Nitro najede, i kdyby to bylo potom, co web už celý krásný se uživatelově načet a zobrazil a všechno tam jako je, tak se vlastně jako všechny další věci zinicializují na pozadí a ale kdybyste tam tyhle dva atributy nedali, tak prohlížeč v ten moment, kdy ten skript tak najde, takže ho zastaví, stáhne ten skript, zpracuje ho a pak až bude pokračovat se zpracováním vůbec toho samotného HTML, což prostě člověk nechce, že jo? Protože to zabrzdí vlastně celou tu stránku o nějaký cenný milisekundy. Čili tohleto je vlastně celá ta změna, co se tady stala v šabloně. Navíc se v zásadě, tady jsou teda přidaný OK, potom ty skompilovaný fajly s nějakýma source mapama, a jediná další změna, která se stala, byla, že se přeinstaloval kompozorový balíček Nitro Net Bridges, v kterém jsou nějaký utility právě pro ty věci, které občas na tom serveru potřebujete udělat. Ta jedna, kterou potřebujete udělat vždycky, když chcete dělat Ajax v nete, je, že potřebujete invalidovat snippety, a vzhledem k tomu, že vlastně ve spoustě podstatní většině aplikací, kterou člověk píše, budete nejčastěji invalidovat vždycky ty samé snippety, tak na to je rovnou vestavěná nějaká utilita, která říká, jsou takový a takový defaultní snippety, pokud neřeknu jinak, tak se za většinu normálních okolností překreslují právě tyhle defaultní snippety. Takže to jediné, co další musíte udělat, je, že místo BasePresenteru klasického podědíte Nitro BasePresenter, abyste tam tyhle ty věci měli dostupný, nebo případně můžete použít nějaký trait, který ten Nitro Presenter jenom sám používá, a řeknete ve startupu, jaký jsou ty defaultní snippety. Za normálních okolností už je nějaký defaultní snippet content nadefinovaný. Já tady mám ten header bar s tím nadpisem definovaný jako separátní snippet, takže jsem to tam dal, takže jsem to musel dát manuálně. A to je vlastně celý. V tenhle moment mám funkční Ajaxovou aplikaci, která už se nějak chová. Tohle to už se načetlo Ajaxem. Když se teďka podíváte tadyhle takhle do network, tak vidíte, že tadyhle tohle to už byla nějaká... Ne, tady to. Už byla nějaká Ajaxová odpověď. Budou tam fungovat i flash message, který má Nitro vestavěný, takže když tady dám třeba Tonda a napíše tam nějaký koment, boom, a objeví se tam nějaká flash message. Tam ale vznikne takový jako podivný moment, že jo, najednou. Protože teďka se mi ta flash message zobrazila na dvou místech. To v případě těch komentářů je způsobený tím, nevím, jestli tohle je třeba moc jako rozšířená věc, jak se to jako rozšířeně používá. Každá komponenta v nete má svůj vlastní flash session. A tudíž, když já jsem přidal komentář na tý krstu komponentu s komentářema a ta si přidala flash message na sobě, není to flash message presenteru, která není ve snippetu, tak ten snippet se překreslil celý snippet toho s těma komentářema a tudíž se vykreslila i ta flash message. Za normálních okolností takový to klasický, co je v takový té defaultní šabloně k Net Web Projectu a ke všem těmhletěm templateovým věcem, to vykreslení flash message není ve snippetu, čili ona by se ve skutečnosti vykreslila jenom ta nitrácká, kdyby tohle nebylo ve snippetu. Ale celkově je to prostě taková divná situace, už proto, že ta nitrácká flash message vlastně tady najednou vypadá jinak, je jinde, a tudíž uživatel, ten limitní případ, kdy uživatel nemá zaplý JavaScript,
se najednou bude chovat jinak, než se chová uživateli, který ho Zaplay má. Což si můžeme říct, že řešit nemusíme, protože těch lidí je asi docela málo, kteří nemají dneska zaplnit JavaScript, ale spíš jde o to, že se vám jakoby může stát, že do té situace, kdy to chování bude různý, se dostanete i kvůli business logice. Protože vy třeba po některých situacích chcete udělat redirect, který načtete Ajaxem, a v takové situaci by vám Nitro tu flash message zobrazilo takhle, ale v některých jiných situacích, když třeba, já nevím, uděláte login a potřebujete tu stránku překreslit celou, protože se tam změnily i třeba věci, které nemáte ve snippetech, nebo se nějak výrazně mění layout, nebo něco takového, tak by najednou ta flash message se zobrazila tak, jak ji normálně standardně renderujete v layoutu. A to jsou prostě jakoby, je to ta samá věc, která se chová ve dvou situacích různýma způsobama. To je špatně, že jo? UX nechcem, aby byly věci dvakrát samá věc různýma způsobama. Čili další krok, který chcem udělat, je znormalizovat tohleto chování, aby se to ve obou případech chovalo stejně. Boom. Nejdřív se zaregistrujeme nějaký makra v tady tom, že jo? Nitro dělá, Nitro má nějakých pár makér pro laté, který usnadňují nějaké věci, mezi nimi například to renderování těch flash messagí. A teďka, když se podíváte do layoutu, tak zjistíte, že celý renderování flash messagí je tady ten řádek. Tohleto ve skutečnosti, když si to tady teďka refreshnu, mělo být někde tady, udělá div, který dostane IDčko podle komponenty, ve který to makro bylo zavolané, protože, jak jsem řekl, každá komponenta má svoji flash session a nete flash message v Ajaxových odpovědích posílá v polích podle IDčkovaných podle té flash session, do které ta flashka patří. Čili i ta Ajaxová flash message se může zobrazit u té komponenty, ke které patří. A plus se tam přidá nějaký atribut, který slouží k tomu, aby se Nitru řeklo, jak se ta flash message má zobrazit. Takže když bych teďka přidal komentář, boom, tak už se mi ta flash message přidala tady. Teď si všimněte jedné věci, když se chvilku budeme koukat, tak ta flash message zase zmizí. Protože flash message je flash message od toho, že je tam na chvíli. A když jste v Ajaxové aplikaci, což bude potom ještě vidět v jednom další takové situaci, v Ajaxové aplikaci se vám najednou celý frontend stává stavovým strojem. A vy se musíte starat o to, aby zůstával v nějakém dobrém stavu, aby tam nezůstávaly viset věci, které už třeba tam být nemají. Čili třeba flash message, která není ve snippetu, který se na příštím requestu překreslí, se musí někdy zahodit, že jo? Protože jinak by tam uživateli vysela ještě půl hodiny potom. Takže Nitro tohle to dělá. To v zahazování těch flash messagí je jakoby funguje i na flash message, který by se vykreslili na serveru. Jo, protože kdybych teďka udělal request, který mi udělá redirect, zakáže u toho redirectu načítání Ajaxem a ten redirect by vypustil v to, že se loadne celá stránka, tak ta flash message se vyrenduje normálně na serveru. Ale bude vypadat úplně stejně a Nitro si ji chytne při loadu stránky a taky ji za chvíli schová. To schování se děje po timeoutu, který se začne počítat až po nějaký první interakci uživatele se stránkou. Čili když bych tady dal, kdyby tam byl nějaký třeba upload, já jsem tam něco uploadovat, a odešel jsem od počítače, vrátím se k tomu, sednu si a mezi tím se to zuploadovalo, tak ta flash message mi nezmizla, protože jsem mezi tím nehnul s myší, neudělal jsem nic a tudíž Nitro tu flashku tam nechá a až teprve, když něco udělám, tak začne počítat nějaký timeout, který zase ještě závisí na dílce textu v té flash message, aby když tam dáte nějaký dlouhý obsah, tak aby to nezmizlo příliš brzo a tak. A v zásadě tudíž udělal jsem proto, abych ty flash message takhle hezky znormalizoval s tím, jak se chovají ty serverově renderovaný, tak jsem použil teda nějaký makro. Znova je to makro potom použitý v šaponě těch komentářů. A zároveň jsem upravil nějakým způsobem CSS, do toho asi nemusíme jít nějak detailně. Plus
je ještě důležitý, že v té komentářové komponentě jsem udělal pár změn v tom, jak se na ten Ajaxový request odpovídá. A protože původní kód byl flash message a redirect. Ale já nepotřebuji dělat redirect. Já jsem se dostal do situace, kdy uživatel mi odeslal formulář s nějakým novým komentářem, já ho chci přidat do databáze a chci vrátit zpátky aktualizovaný seznam komentářů, nějakou zprávu a chci říct, že jsem na nějaký adrese, protože ten redirect po odeslání formuláře se samozřejmě z historických důvodů dělá, protože kdyby se neudělal, tak uživatel může opět to, že může že jo, refresh a odeslat ten formulář znova. Což ale když máte ten web postavený na Ajaxu, tak se vám nestane, protože ten, i když Nitro samozřejmě zpracovává na client-sideu historii a přidá ten, tu adresu po odeslání formuláře do historie, tak ale browser v ten moment ztrácí informaci o tom, že to byl nějaký post request, že tam byl nějaký data v postu, a i když byste udělali refresh, tak on vlastně ten post znova neodešle. Jo? Takže toho, to by samo o sobě problém jakoby nebyl. Čili vlastně stačí jenom říct, aby říct frontendu, že má skončit na trochu jiný adrese, kdyby to třeba bylo po místo po odeslání formuláře, po zhandlování nějakého signálu, jako je třeba ten handle delete tady, jo? A abych se zbavil toho otazník do se rovná něco, potřebuji dát tu flash message a potřebuji zareagovat na situaci, kdy buď mám Ajaxový request, a tudíž chci přerenderovat nějaký snippety, anebo nemám Ajaxový request, a tudíž se chci zachovat tak, jak jsem se choval doteď, to znamená udělat redirect. A na to je právě v těch Nitro NetBridges tahle ta utilita, která se jmenuje PostGet. Podle té akce, kterou vlastně jakoby dělá, proč mi tady teďka ne, už to funguje. PostGet je metoda, která je na presenteru, má stejnou signaturu, jako má redirect, může dělat stejné argumenty, a ona má vevnitř takovou logiku, že řekne, když je tohleto ne-Ajaxový request, tak prostě udělí normální redirect s těma parametrama, které byly zadané. Pokud je to ovšem Ajaxový request, tak přidej jakoby do payloadu položku postget se rovná true, která říká nitru, že na tenhle ten request se má nahradit URL místo té, která byla z odkazu nebo formuláře, který ten request vyvolal, tou, která je v payloadu, a ta URL, která by vznikla tím redirectem, se do toho payloadu přidá jako další parametr. A důležitý je na tom toho, že v ten moment Nitro neodešle odpověď. Jo? Jenom přidá tyhle parametry do payloadu a ta metoda dá nové return a pokračujeme dál. Čili tenhle ten řádek, redirect control, se zpracovává jenom v Ajaxových requestech. Jo? Kdyby to nebyl Ajaxový request, tak tady se stane redirect, který interně nete řeší tak, že udělá výjimku. Výjimka mi vyskočí až ven z tý handle delete a tam si nete nějak ošetří a pošle z toho normálně HTTP 302 nebo něco. Ale když je to Ajaxový request, tak se to nestane a můžu si v klidu říct, který snippety se mají překreslit a případně udělat nějaké další operace, které jsou potřeba pro to, abych dostal renderovací stav nebo renderovací část té aplikace do stavu, v kterém ta odpověď bude dávat smysl tomu frontendu. V tomhle případě se to jedná teda jenom o to, že překreslím tady ten snippet. U přidání komentáře je to stejná situace. Flashnu si, co jsem dělal už předtím, tady byl předtím býval redirect, místo toho udělám postget a potom postgetu si překreslím snippet list. A to vlastně vede k tomu chování, který jsme tu viděli. Čili shrnutí zase, abych docílil té integrace flash message a hezkých redirectů a podobných věcí s Nitrem, tak bylo potřeba udělat jednu změnu v layoutu, kde jsem změnil renderování flash message, aby se to místo ručního renderování renderovalo nějakým Nitro makrem. A pak bylo potřeba na pár míst přidat, změnit redirect na postget a přidat překreslení nějakýho snippetu. Jedna věc, která je tam jakoby ještě důležitá, je totiž ta, že tady v té situaci by býval redirect mohl stačit. Jo? Protože po tom redirectu
já bych zase přenačet celou stránku a čau. A bylo by to pěkný. Ale já tady v ten moment mám nějakou informaci o přidání toho komentáře, kterou po tom redirectu už bych neměl. Já mám ten nový komentář. Já vím, který ten nový komentář je a nemusím si v příštím requestu pamatovat, že mám překreslit jenom tenhle jeden komentář nebo překreslit jenom seznam komentářů. Jo, v nějakým dalším kroku, jednou z dalších kroků se dostaneme k dynamickým snippetům velmi letmo. A po redirectu bych to nemohl řešit dynamickým snippetem. Nemohl bych reagovat na to, že ať bych si to předal nějak v sessioně nebo v nějakém parametru, bych nemohl reagovat na to, že to je jiná situace než normální render. Takže proto je vlastně jakoby dobrý to dělat tímhle tím stylem. No, teď tady teda mám nějaký jako nesmyslný komentáře, kterých se chci zbavit, a když se na to kliknu, tak zjistím, že ta původní implementace, která se snažila být velmi minimalistická, ta má prostě úplně prahoupičejný browserovej window confirm, který je fakt pěkně odporný, že jo. Sice funguje, ale je fakt hnusný. A když se ho budu chtít zbavit, tak si čekoutnu následující revizi. A v následující revizi, krom obligátně upravených zminifikovaných verzí Nitra, Rýbníčka a nějakých kaskádových stylů, aby to bylo krásný, se změnily přesně dvě věci. A ta změna byla přesně zhruba 20 znaků. A já vám to tady hnedle najdu. Place comments. Tadyhle, na tom místě, bejvával window confirm. Místo toho je tam teďka data prompt. Data prompt je atribut, který když dáte na odkaz nebo na formulář, tak Nitro předtím, než ten request, který by ten formulář nebo odkaz vyvolal, odešle, udělá takovejhle dialog. Což je úplně obyčejný, krásný dialog, který ale pointa si můžete ostylovat tak, aby vyhovoval vizuálnímu stylu vaší stránky. A to je pořád. Samozřejmě, že tam fungují rovnou nějaký, jakože escape a enter a tohle, ale pro ten moment asi není důležitý. Jsme byli? Ta komponenta pro ten konfirmační dialog je sama závislá ještě na komponentě pro dialogy, která toho umí dělat ještě o dost víc, ale tou se teďka zabývat nebudem. Vězte jenom, že tam je, že když chcete používat dialogy, tak už musíte použít i tuhle, a že tam vám dává ještě pár dalších krutých možností, které se možná stihnem ukázat za chvíli. Teď se teda dostaneme k těm dynamickým snippetům, který jsou v Nitru taky jakoby docela velmi komplexně vyřešený. Je tu někdo, kdo nezná koncept dynamických snippetů? Výborně. Pointa je, že jo, mám nějaký seznam věcí, v kterých chci změnit jenom některou, tak na serveru přerenduji jenom tu některou věc a řeknu frontendu, že má změnit jenom tu jednu věc. Když se podívám teďka do té komponenty pro ty komentáře, tak zjistím, že tady se stala jenom jedna změna. Tenhle ten kód jsem tam měl už předtím. A to zase zvětším, ono si to nepamatuje, proč si to nepamatuje, to je hloupý PHP Storm. Máte někdo chytřejší PHP Storm? Tohle jsem tam měl už předtím, že jo? Jo, flash message, postget a překresli ten snippet. Nicméně, teď jsem z toho snippetu udělal dynamický snippet a tady je najednou ta situace, kde přesně já mám ten komentář teďka v ruce a teď si s ním můžu něco udělat. Kdybych udělal redirect, tak už bych ho neměl. Ale teďka já můžu říct, že na té komponenti mám nějaký pole, který je nul ve výchozím stavu, a když chci přeřadit komentáře do templatey, abych jim mohl vykreslit, tak to dělám nějakým getterem. A ten getter je chytrý, a když ta property ještě není vyplněná něčím, tak to vytáhne z modelu. Ale tady v té reakci na to přidání toho komentáře, já najednou můžu říct ne,
netahej to z modelu, já tady už mám nějaký výsledek, který vím, že chci vyrenderovat, ani si vyrenderovat nebudu, takže si to prostě přidám do toho pole ručně a to je celá magie. Všechno ostatní je nitro. A jediný další, co musíte udělat, je zase přidat tady nějaký makro, kterým řeknete, že ten snippet, může ten seznam těch komentářů, nejdřív z něj uděláte snippet saře, pak tam přidáte to makro, kterým řeknete, jakýmu regulárnímu výrazu odpovídá IDčko snippetu, který jsou ty jeho child snippety dynamický, aby Nitro vědělo, když mu přijde odpověď, který je snippet, který neexistuje ve stránce, tak aby Nitro vědělo, kam ho má vlastně jakoby dá. Můžete ještě nějakým atributem říct, že ten snippet nemá být normální div, ale že se to má dělat jako nějaký element s nějakou klásou. A pak je ještě akorát potřeba tomu kontejneru těch dynamických snippetů, nebo tomu statickému snippetu, který je to obalení, přidat tady tu klásu. Když byste na tom tagu žádnou klásu neměli, tam nebyl atribut class, tak ten, to makro nDynamic to udělá za vás, ale bohužel laté, to mi možná případně potom někdo můžete kluci říct, ale já jsem nepřišel na to, jak v nAtribut makru změnit atributy toho HTML tagu, kterýho se týká, bohužel. No a pak je tady normálně prostě, že tohle je vlastně to renderování toho komentáře je furt stejně jako předtím, jenom se zase přidalo klasický nete, snippet a nějaký snippet. A teďka, když tam přidám komentář, tak ten komentář už se přidá jako dynamický snippet. Nevím, jestli to bylo vidět u vás, ale u mě to vidět bylo. Tomu snippetu se dá stejně jako, jestli jste si všimli, když jsem, myslím, že na tom druhém kroku jsem přidal nějakou klásu někam a ty přechody mezi těma stránkami se začaly animovat. Uživatel vidí, že se něco děje, protože se to takhle prostě děje. Když máte Ajaxový web a neuděláte tam žádnou animaci sami, tak do momentu, než se načte nějaká odpověď a vyrenderuje do stránky, tak uživatel efektivně jakoby nevidí, že se něco děje. Což je blbý. Jo, proto v Nitru je vestavená nějaká podpora, vlastně v zásadě řeknete nějakou klásou, který prvek se má animovat, nějakou další klásou řeknete, jaká animace se má aplikovat a Nitru ji jakoby aplikuje. S tím, že se to zároveň jako kdyby docela je ohlídaný, že ta animace třeba nějakou chvíli trvá a kdybych třeba mezi tím, než ta animace odsaď sem dojede, už měl jakoby odpověď, tak ale s aplikováním těch snippetů počkám, až dojela ta animace. Jo, a v obráceně, i když dojela animace, tak animovat zpátky, což by bylo tady, nebudu dělat, dokud jsem neaplikoval snippety. A úplně stejný princip těch animací funguje i pro ty dynamické snippety, který akorát před té animaci navíc dostávají ještě nějaký klasy, podle toho, jestli dynamický snippet přidáváte nebo odebíráte, takže ta animace může vypadat trošku jinak, protože je to dynamický snippet. Pak je tam ještě jedna změna, která se týká odmazávání komentářů nebo obecně se slovo odmazávání dynamických snippetů. Ta se stala tady v serverovém kódu, kde místo překreslení toho seznamu těch komentářů jenom odešlu payload. Ale co se stane v momentě, kdy řeknu flash message, postget a odešli payload? Server nevrendruje žádný snippety. No ale to nevadí, protože já nemám jak říct ze strany serveru, že byl nějaký dynamický snippet smazaný. Jo? A to prostě v nete v snippetech není vestavěný nějak. Ale není to potřeba, protože to, že ten snippet budu mazat, já vím už na client side. Mám tlačítko, který patří k tomu komentáři, který ho bude mazat. Takže já vím, že u toho tlačítka prostě když projde ten request přes ten confirm, tak vím, že tenhle ten komentář je ten, který se bude mazat. Takže mám jenom nějaký data atribut, kterým řeknu nitru. No a když ten request projde, tak smaž tenhle ten dynamický snippet s nějakým IDčkem. Tohle to je prostě nějaký selektor, takže já bych třeba teoreticky mohl mít, když byste měli nějaký třeba něco jako data grid, kde máte prostě u každého řádku checkbox a pak máte dole nějaké tlačítko smazat označené, tak formulář, který by to tlačítko
odesílalo, může zase na sobě mít tady to Data Dynamic Remove a může tam mít selektor pro věci, které jsou checked a v ten moment Nitro je smaže všecky. Jo? Čili s tím jde dělat docela spousta jakoby věcí. V tenhle moment je důležitý to, že boom a komentář se odanimuje a zmizí. Jsem se to zase zresetoval. No, teďka mám takovou jednu maličkou komponentu, která je taková spíš moje osobní uchylka. Vzpomenete si, ve formuláři pro editaci postů byly tady ty checkboxy, že jo, pro ty tagy. Já strašně nesnáším třeba v Gmailu. Mám prostě odevřu ráno Gmail a mám tam těch 10 prostě jakoby spamů, který prostě chci smazat všechny na jedno. Prosím, jeden po druhým, jak pitomec, klik, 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 klik. To je hrozný oprus. A už dávno, dávno, dávno se ví, jak se to dá dělat. Jo? A to je prostě taková, jako, já nevím, to je taková moje osobní, můj pet peeve. Mám rád, když je někde seznam checkboxů, když na něj jde dělat tohle. Umí to třeba Photoshop se zapínáním vrstev. Hrozně super věc. Když se dostáváte od grafiku podklady ve Photoshopu, tak tohle to chcete. A to už je jakoby situace, v které sice teda chcete, kromě nějakého přebuildeného nitra, už tam jakoby je potřeba napsat nějaký javascriptový kód. Jehož detailama se teďka úplně zabývat nebudem. Ale jenom si jako řeknem, že ten kód vlastně taky není složitý. Jo, Nitro má spoustu konceptů převzatých z nete, takže má mimo jiný nějaký dependency injection container, ten v sobě má nějaký továrničky a já vlastně jenom řeknu tomu kontejneru, vytvoř mi instanci tady tou továrničkou s těma parametrama, tady je nějaký IDčko a tady je nějaký selektor a to je celý. Ten selektor by vlastně skoro v tomhle případě tam ani nemusel být, protože je to dost jedno. No. A pak chcem ten formulář zlepšit ještě o kousek víc, tak si zbuildíme Nitro ještě s jednou komponentou, která se jmenuje DropZone a která dělá tohle. Bum. Jo. A tam už toho kódu musíte napsat trošku víc. DropZone je komponenta, která vám vlastně ošetří to, že zachytává ty drag and dropy filey. Ten vizuální styl celý si vlastně jako vytvoříte sami. Já třeba jsem tam dal tohle, protože to bylo jednoduchý a mám docela rád, jakože když uděláte stránku, na který ve formuláři, kde je jedno takovýhle, takhle velký stránce, v takovémhle formuláři je tady jedno políčko a pod ním je takovýhle okýnko, do kterého můžete drag and dropnout file. A teďka já musím jako dragovat ten file a musím se trefit do toho, z toho jednoho malého místa. Tak jako v momentě, kdy se na tom touchpadu člověk uklikne a dropne to o ten pixel nebo tři vedle a celý browser se mu najednou reloadne a tak, mívám docela vztek, čili já třeba mám docela rád, když tam je zrovna opravdu jenom jeden cíl, jak nějaký input nebo místo, kam ten file se má dropnout, tak mám rád, když ten interface k tomu se chová takhle, že se udělá overlay fakt přes celý okno. Ale to už je jako zase jenom specifický nějaký detail, ale podstatný je na tomto, že se vyrobí teda prostě nějaký instance, nějaký komponenty, řekne se, k jakému prvku se má navázat a vohendlou se nějaký události. Má to vystavené načítání OK. Má to vystavené načítání obrázků pomocí file API, aby se dalo dělat preview. A má to i nějaký apička prostě jako na práci s těma soubora. Ono to umí pracovat s libovolným počtem souborů, umí to pracovat úplně stand-alone
Takže si můžete vlastně vytvořit instanci té dropzóny, který všechny nějaký třeba validační pravidla napíšete ručně, ale co je nejvíc mocný právě v situaci, kdy to dáte pro nete aplikaci, je to, že té továrničce z toho DIčka rovnou dáte formulářový upload field a ten formulářový upload field už na sobě má normálně nete validační pravidla a ta dropzóna si ho hijackne a ty validační pravidla si z něj vezme a použije ty samý. Tudíž se vlastně mám jakoby upload políčkem versus upload drag and dropem chová konzistentně stejně. A to jakoby včetně toho, že když bych teďka tady do toho formuláře to políčko použil, místo toho, abych tam ten file dragnul, tak se vám načte i ten preview. No, to je prostě asi jasný, že? No. No ale je tady jeden háček. Já jsem teďka jakoby definoval tady nějaký, napsal jsem nějaký skript, který v Ajaxové stránce vytvořil nějakou věc. Ta má tady nějaký prvek třeba, který si všimněte, že appenduju na body, čili jakoby v momentě, kdy z té stránky odejdu a překreslí se mi ten snippet, v kterém je ten formulář, tak ale tenhle prvek tam zůstane. Ale problém je, že on tam nezůstane jenom tenhle ten prvek. Ale protože ten prvek je navázaný do dropzóny, tak tam zůstane i ta dropzóna a zůstane tam navázaný to handlování drag and dropu, který na tom prvku je. Čili když teďka z toho formuláře odejdu, normálně tady cancelem, který udělá normální Ajaxový request, a teďka do té stránky zase dragnu nějaký file, tak mi tam zůstala věc, která tady fakt nedává smysl, že jo? A když máte otevřený developer tools, tak se i stane něco, jako že vám to třeba řekne, že je chyba. To samozřejmě nechcete. Je to to, co jsem říkal před chvílí, že ta aplikace se vlastně chová jako nějaký stavový story a vy se musíte postarat i o úklid po sobě, po tom, co jako z té stránky odejdete. Na to je vnitru taky myšleno. Dostáváme se k předposlední revizi, která se jmenuje Dropzone Better. A v této revizi se stala změna v zásadě v tomhle tom bodě. Místo, abych rovnou volal ten kód, kterým inicializuju ty komponenty, ten checklist a tu dropzone, tak to obalím funkcí, kterou předávám tady do tohohle z toho momentu. V Nitru se pracuje s tím, že snippet v té stránce prostě se v nějaký moment objeví, pak tam nějakou dobu je, případně se nějakým způsobem updateuje a pak se zase smaže. Nebo zmizí, protože se překreslil celý nějaký snippet, který je mu nadřazený. A je tam utilita, která vám jakoby usnadní inicializaci a uklízení jakoby komponent, který to mají smysl jenom v rámci takového snippetu, tak aby inicializace se stala jenom v ten moment, kdy ten snippet se poprvé na té stránce objevil a úklid se stal v momentě, kdy ten snippet z té stránky mizí. Nebo když se updateuje. Když se updateuje, tak se udělá úklid a pak se udělá znova inicializace. Čili řeknete tady, že se vezmete si službu stránka, z tí si vezmete ten snippet, což je tak nějaký objekt, a zavoláte na něm setup. Tím se do nějaký fronty funkcí, které se mají zavolat, když se ten snippet jak si inicializuje, přidáte dnes ten kód. A pak tady máte nějakou uklízecí část kódu, kde zase do nějaký fronty funkcí, který jsem udělal, když ten snippet bourá, dáte, když odcházíš a máš definovaný checklist, tak zruš checklist, odcházíš a máš definovanou dropzone, zruš dropzone, odstraň ten overlay a zahoď ty věci z paměti. Jo, respektive zruš reference na ty objekty, aby je mohl garbage collector spakovat. Takže když si udělám teďka refresh, podívám se do toho formuláře, tak teď mi tady bude pořád drag and drop krásně fungovat, ale když odsaď teďka odejdu a udělám si nový drag and drop, tak už je to krásný. Teď to není krásný, protože teď si mi načte tady plžíček. No a poslední věc, kterou bych vám ukázal,
co se týče feature, které jsou už jako vestavení v, tady se vrátím k věci, která se ještě furt dá ovládat jenom data atributama. To už můžu udělat takhle. Tak je tahle věc. Boom. Jo? A já můžu říct libovolnému formuláři nebo odkazu, tady v tom případě je to ten odkaz na to editování. Můžu mu říct tady tu důležitou věc, data dialog. Tímhletím data atributem netun řeknete, když načítáš odpověď pro tenhle ten odkaz, tak snippet s tímhle IDčkem, který ti přijde v odpovědi, místo plásnutí do stránky, zobraz v dialogu. Metro si udělá dialog, zobrazí ten snippet a pak tam je potřeba ošetřit nějaké jako věci typu, že ten dialog třeba chcete, aby se ta situace najednou nepřidávala do historie, aby se v ten moment neanimovalo, ale ta podstatná část je tato. Plus v tom dialogu ještě potom uděláte jednu úpravu a to je, že těm tlačítkům na jeho cancelování dáte tady ty atributy, aby tady ten atribut data action tomu dialogu řekne, když se na tato tlačítko někdo kliknul, tak ho nezpracovávají normálně, ale místo toho udělají tuhle tu akci na tom dialogu. Ty akce můžou mít definované nějaké chování, které si vymyslíte sami, když byste si časem psali svůj nějaký složitější kód, ale výchozí akce pro jakoukoliv akci je prostě ten dialog zavřít. Takže tady je spíš ze semantického důvodu data action je cancel, ale pointa je, že tohle to udělá to, že ten dialog se zavře a ten odkaz se nenačte a že se neudělá animace. Všimněte si pořád ještě jedné důležité věci. Co by se stalo v momentě, kdyby uživatel neměl zapojit JavaScript, kdyby se v kódu stala nějaká chyba a JavaScript selhal, kdyby cokoliv. Pořád to bude fungovat. Uživatel v takové situaci jenom místo dialogového okýnka uvidí ten samý dialog, který jsme tam měli doteď, na separátní podstránce. Ale celý to bude pořád fungovat tak, jak to fungovalo doteď. No a to... Jo, já jsem totiž ještě teďka uvědomil, že tady celou dobu jsou nějaký formulářů srandy, který jsem nezmínil. Nitro samozřejmě má vestaveno podporu pro validaci formulářů, respektive používá neteforms validaci s tím, že navíc přidává volitelně validaci mimetypů, která v neteforms.js z nějakého důvodu není, ale OK. Asi si dokážu ty argumenty, proč tam není a proto je optional. Nicméně zase, jo, snaží se to chovat tak, aby to chování bylo konzistentní s tím, jak by se to chovalo na serveru. To znamená, že v tom formuláři nějakým makrem, což je tady to errors, řeknete, tady se mají zobrazit chyby pro tenhle ten, pro tohle to políčko. Když ten formulář by se odeslal ne Ajaxově, nebo i kdyby se odeslal Ajaxově a až při serverové validaci jste našli nějakou další chybu, kterou k tomu políčku přidáte, tak se vám vyrenduje normálně v šabloně, jako vždycky, jak jste zvyklí. Ale v momentě, kdy Nitro dělá client-sideovou validaci a ten prvek by měl nějakou chybu, tak tam ten, tu chybu vloží úplně stejným způsobem. Takže zase pro uživatele, ať už ta validace proběhla na client-sideu nebo na server-sideu, výsledný chování je konzistentní. Je důležitý, že tam ještě je varianta napsat si tam data validate je live. Pro libovolný prvek formuláře, nebo i pro celý formulář. A teďka, když z toho prvku budu chtít odejít, nebo ne? Kam jsem to dal? Na label. Já jsem to dal na label, pardon, děkuji.
input, boom. Teďka, když toho prvku budu chtít odejít a on se nezvaliduje, tak by mi Nitro mělo říct, a možná, že se tak nestane, že je tam chyba. No, tak. To se asi stane i v lepších rodinách. Nicméně tohle by mělo být funkční nejpozději z dneska. Teda včera. Opravíme, nevadí. Už jsem musel dělat od releaseu dvojky, který byl v 6 ráno, už jsem musel dělat minimálně jeden nějaký bug fix release, takže to se stane. Nicméně, tahle ta validace tím data atributem se v tenhle moment přepíná pouze to, jestli se validuje při odeslání formuláře nebo live už při on-blur události na tom prvku, ale roadmap pro Nitro 2.1 počítá s třetí možností, a to je, že by se tam řeklo data validate rovná se AJAX. Bavil jsem se o tom nějak s Davidem, který by fungoval tak, že se odešle AJAXový request, jako kdyby se ten formulář normálně submitoval s nějakým asi jiným, s nějakým jiným signálem. A server side by řekl, zvaliduj tenhle formulář, vrať z něj validační chyby, ale nedělej on success handlery, kdyby to prošlo. Jo, to znamená, vy budete mít možnost třeba dělat věci typu validovat live políčka jako unikátní uživatelský jméno při nějaké registraci. Jo, samozřejmě, že to je jakoby něco, co není v ten moment spolehlivý, protože od momentu, než to políčko zvalidovalo, do momentu, než ten formulář uživatel odešle, se tam ještě může něco stát. Ale to pointa není, aby tam byl najednou nějaký strašně dobře zamknutý jako to, ale je to o tom dát uživateli informaci o tom, že něco vyplnil špatně, co nejdřív. Čili v Nitro 2.1 doufám, pokud se nám podaří nějak vyřešit podporu v Neteforms, měla být i ta AJAXová validace. A plus mám ještě v roadmapu přichystaný dvě nějaké další věci. Jednak tady ta šablona toho blogu byla celá postavená na Bootstrapu a jakoby spoustu věcí v CSS-kách tam bylo potřeba trošku dopsat, tak bych chtěl udělat nějaký balíček, který si budete moct prostě připakovat a který vám udělá kompatibilitu s Bootstrapem, vizuální i skriptovou. A pak bych ještě chtěl časem udělat podporu pro service workery, což je ale příliš složitý a dlouhý téma a na to už nemáme čas. Tak. Dotazy? Les rukou. To jo, jenom že to je jako kdyby, když máš 10 mailů, mezi nima jsou někde dva, který jako chceš zachovat, ale prostě těch zbylých 8 chceš postupně označit a smazat, tak tohle to stejně je jako by divný a pomalý. A jak funguje tvoje interakce? Já jsem se dělal přesně toho stavu. Promiň? Když shift a vybereš všech 10. Ne. Ta interakce byla jenom drag a bum. A myslíš, že to z toho někdo zná? Hele, teď už ne, hele, jakoby, to je jako, je samozřejmě to dobrá poznámka, proto jsem to taky jako zmiňoval jako takovou spíš prostě jako srandičku, kterou je fajn, když člověk takovým na chvíli se myslí, ale není to asi nějaká velká věc, ale důležitý je to, že když budete nějaký frontend, tak vy vlastně, jakoby, jak to říct, to je to, o čem tady mluvil Honza čtvrtý, to je práce jako u UXáka. UXák musí být schopen navrhnout to rozhraní tak, aby uživateli bylo jasný, co v něm může dělat, jak to může dělat. A vlastně, jo, jako jasně, jeden pohled na UX je takový, že zkoumáme, co tam teda ty uživatelé reálně dělají, ale druhý úhel pohledu na UX, podle mě ten trochu správnější nebo důležitější, je, že my designujeme ten interface rovnou tak, aby uživatel dělal to, co my chceme, aby dělal. Jo?
A tudíž, když prostě budu dělat nějakou složitou komponentu, je již jedna z nějakých jako častých akcí, kterou uživatel dělá, je, že označuje 50 selectů nebo checkboxů pod sebou, jo, tak tam můžu dát nějakou takovouhle komponentu a dát tam třeba nějaký tooltip poprvé, když uživatel zaklikne tři checkboxy jeden po druhém. Jo, jakože používání nových nějakých jako UX postupů nebo widgetů je jako kdyby vždycky složitý, protože to musíš lidi naučit, ale metody, jak to ty lidi naučit, existují. A zase na druhé straně jiná věc je, v kolika front-end facing částech aplikace, který používají ty koncoví uživatelé, máte situaci, kdy potřebujete označovat 20 checkboxů. To většinou je něco, co bývá třeba v nějaké administraci. Administrace je většinou něco, co používají jednotky lidí. Jednotky lidí, kterým můžete při release nový verze do mailu, do popisu feature napsat, jo, a když teďka příště budeš označovat věci v tady tom datagridu, tak prostě nemusíš klikat, ale prostě přetáhnout. Já bych řekl, že když máš, jako jo, to jsou dobrý pointy, ale třeba když bys měl jenom už 50 tagů, tak bych to nedal přes checkboxe, ale už přes jinou komponentu, přes sektor, jako to, že jasně, třeba o to komponu. Jasně, to je to jako úplně validní, prostě v každé situaci jako má smysl. Řešení něco jiného a zrovna ty tagy tady jsem dal fakt jenom proto, abych mohl demonstrovat tuto komponentu. Jo, jinak by samozřejmě tagy nebyly jako asi úplně validní use case na to testo, že by tam byl nějaký právě autokompletovaný field, ale třeba v tom datagridu už jako je to úplně přesně jakoby správný moment. Tak jo, díky moc.